za zázvonou řas se rozednívá. Sváteční svatováclavské odpoledne vylákalo ven naše seniory. 120 jich neomylně zamířilo do klubu Lávka, kde pro ně Milan Drobný nachystal druhé setkání se svými hosty v pořadu Drobotiny. Naposled jsem viděla ten program ve Viole. To bylo nějak před prázdninama a to bylo moc hezký. Milana Drobnýho máme rádi. A věděli jsme, že tady bude mít dobrý hosty, že bude pěkný program, tak proto jsme přišli. Viděla jsem to už možná 3 roky. Hyberný je, taky to dělal pan Drobný. A to, tak jsem si řekla, že se sem teda ráda podívám. Jsem velice spokojený tady, já jsem se bál trošičku, jestli to nebude na ně třeba náhlas, nebo samozřejmě se snažím vybírat ty věci, které jsou spíš takový švágrovitější, než co mám teď novou desku, která je taková jako country rock, ale i z toho ty věci, které tady jako jsem zaspíval a i zaspívám, tak se jim líbí, tak to jsem rád, že to je pokaždý jako úplně narváno, tak to je dobře, takže já... Víte, já jsem brzo přišel od rodiče a vychovala mě babička s dědou, takže já to se snažím trošičku tuhleto formou těm starým lidem vracet. Neč, já už taky nejsem žádný mladík, že jsem taky starý doutník. A protože bylo Václava, tak byli stylově vybraní i hosté. Harmonikář Wendy Pepino Matura a polárník Václav Sůra. Ten přišel i se svým krátkým filmem a tvrdí, že současní seniori mají sílu i na dobití severního pólu. Může kdokoliv na světě dneska si za peníze zaplatit cestu vrtulníkem z polární stanice až na severní pól. A zažil jsem právě v té skupině Američanů stařička, já jsem se pak ptal, bylo mu 92 let a bylo to hrozně docela vtipný, protože ho doprovázela jeho dcera a manželka a na severním polu nemohli dostat z toho vrtulníku. Říkali, tak už jsme, jako anglicky samozřejmě na ní mluvili, tak už jsme tady, pojď se podívat ven, Georgi, a on říkal, ne, já budu tady, tam je hrozná zima, já nevylezu. Nakonec teda vylez na ty 3 schůdky, vylez z vrtulníku, kouk se říkal, hezký to tady má, já zase zalez zpátky. Tak tady si, pane Drobný, dovolíme menší úpravu. Nikoli za rok, ale už příští měsíc a pak pravidelně až do Vánoc opět v klubu Lávka.